Do incidentu se zapojilo 5 čínských plavidel, která obklopila americké neozbrojené plavidlo s civilní posádkou obchodního námořnictva. Loď Impeccable v neděli prováděla průzkum oceánu v mezinárodních vodách v Jihočínském moři, asi 120 km od ostrova Hainan. Čínské lodi obklopil Incapable a vyzvali loď, aby opustila oblast. Protože záměry lodi nebyly jasné, pokropila Impeccable jedno z plavidel z hasící hadice. Čínská posádka se na to svlékla do spodního prádla a pokračovala v přibližovacím manévru až na vzdálenost 8 metrů. Čínský námořník se poté pokusil zachytit hákem kabel od poslouchávacího zařízení z americké lodi, i přesto, že posádka vysílačkou oznámila, že oblast opouští. Krátce poté se ale 2 čínské lodi zastavily přímo před americkým plavidlem a přiměly ho k nouzovému zastavení. Prohlášení Spojených států je opakem toho, co se stalo. Míchají bílé a černé dohromady, což je pro Čínu naprosto nepřijatelné. Incident se odehrál v době, kdy má do Washingtonu dorazit čínský ministr zahraničí Yang Jiechi, který bude jednat s americkými představiteli. Událost připomíná první zahraničně politickou krizi, kterou musel tehdejší americký prezident George Bush řešit krátce po svém nástupu do úřadu v dubnu 2001. Čína tehdy přinutila k přistání americký špionážní letoun a zadržela jeho posádku.